Dobře, ano. Šikovná holka, výborně. Tak je to dobře, jo? Hodná. Jak to udělala ty štěňata, dobře? Ještě by bylo líčit. Zatím jsem z nich nečil. Jej! Ne! No by se měla odnaučit, že vezmu volání. Já právě. Počkat, jenom, že já jí to učím práci. Vůbec si to nedovolí. Za to vůbec bych ji nechal s ním lehat a za chvíli bych dělal pouštičky. Ať to plive ven. Už my to se děláme, učíme takhle. No? Já vím, no, že ona je taková hračička taky, když si mě to hrozí. Veš? Takže do plenty, jo? Do plenty, ať za ní přijdu, tak jí to dej, jo? Set! V noze! V noze! Pravý pohled na půlku. To bude tak akorát, jak si vylepší. Práce roste. Já bych mohl být to sobotu nedělat. Výborně, šikovná holka, výborně, pačanda. Jo. Promiň, jak jsem mluvil. Dej. Veš. Nevadí, že ti chodím blíž k tobě. Ne, dobrý. Komu to vadí, víš? Nechám tě vystoupit z plenty a uděláme tu jedničku, začátek. Natáčím. Překladem, jo? Jo, překladem můžeš jít. Jo. Ruze! A ty natáčíš nebo Natáčím. Já tě jaký natočím. Vystupte. Teď. Ještě jednou, prosím. Set. Set. K noze. Vystupte. Já pro... K noze. To je vonat? No. Bylo to lepší. Dej to ještě jednou.